I'm the observer, my friend. When there is more than meets the eye, I will let you know. Every settlement needs a market. The people want a place for supplies. Provide it. You reached a new milestone. I always appreciate your help, however overdue. Our settlement is rather small. You will have to attract more farmers if you want to make progress. Barn's filled with owls. Nice day for it. Flagship awaiting instructions. Steersman! Sails! Steersman! Coordinates plotted. Rudder! Steersman! Coordinates plotted. Rudder! Steersman! I'm not going to say I didn't think it possible. Takže vážení, nějak mi nešel mikrofon, já vás vítám. Hraju znova Sandbox, ale za někoho jiného. A ty za les. Půjdu podívat, jak to se to tady vyvíjí. Takže další dřevorubec. Pane dřevorubče. Pane, že postavím cestu.
became saved. Jo, ulož mi hru, ano. Tak. Farmáři, Marketplace, tam mám tady. To ještě musím někde nechat místo. Ilumináři. Run things around Ty už here zase ta in baba, neat vole. little way, like. Diplomacie. No, ještě abych věděl, jak to mám udělat. Okay, no. Tak pojď, ale. Babo jedna. Potřebuji železo. Dobrý. Nejsem ve válce, je to fajn. O, tady seš ty babo jedna. Kde je moje loď? They know not to be found, no. they do. Kde seš? New orders? New orders? Ale tenhle ostrov není obsazený. Já ho obsadím. Postavím si tam přístav. Pojď. Coordinates plotted. Dělej, pojď spát. Takže kolik musím mít na rybáře? The farmers are hungry. You'll have to supply them with the necessary, starting with fish. Tady moc ryb není do prčic. Ne. To nechci. Postav cestu. A jako co? Nějaký upgrade? Jo, tady. Longboy. Nemáme dřevo. Kde máš tu loď? I knew a fella that grew and grew. All it took was a pin to burst him. Pindej. Že mi to tady zase nebouchne. Jeden zatím stačí. No, mě to tady fakt nechcípne. We need more farm hands. Jo, farmáři nejsou. Okay. Nebude to fungovat? Kam? Aye. Čekat, já můžu tradit, že jo? Flagship on patrol. Jo, nechci patrolu, to chci zrušit. Tak. Odsuď. Ne, počkat, obráceně. Odsuď. Ne. Trade road chci. Odsuď. Už mi to nejde k ní. Vás tady je zase na streamu. Tak znova.
Game save. Jo, já vím, že... Pivo. Set. Jo. Tak to snad bude fungovat, ne? A zpátky... Ryby. Aby tam neumřeli. Je obráceně, že jo? Ježíš, já to mám blbě nastavený. Ta loď nejezdí. Počkat, tak znova. Odsuď. Sem. Discard. Ryby. 10. Zpátky dřevo. Ne. Obráceně. Plus 10 plus minus, tak. Akcept, vám snad to bude fungovat. Jo, funguje to, jsem rád, ty vole, už jede. Ne, už zase. Tak už odpluj. Super. Máme páru. Aby to fungovalo, že jo? Já nemám ani warehouse. Malo warehouse. Jak ho dál? Tak. Minus 17 dřeva. To zase ztroskotám a bude. Tak jo, posílání lodi jsem se naučil. Peddlers say there's nowhere to take it. I always appreciate your help, however overdue. Tak, skladiště by bylo. Už zase. Our settlement is rather small. You will have to attract more farmers if you want to make progress. Jo, 93. Ale to je na prd. Sem. To moc daleko. Tady mohla být Fontána pre Zuzanu nebo či co? No nazdar. Workforce shortage. Ryby. Ten frčí dobře, ale. To lidí. Bude za chvíli. Na tom. Je. To.
Moment. Game saved. Game save. Rare for promises to be kept. Thank you. Nevím, za co mi děkuješ, ale dobrý. Fungujete. Musím ulov ryby, jo. Ať tady nestrácím dřevo, tyjo. Se nerodějí lidi. Tady to stavět nebudu, to nemá cenu. You reached a new milestone. Village, new status. OK. Ještě brambory, ne? Chovej se. Tak. Už mi jdou prachy dolů. Hospudko, nalejvej. Musím dát někde jinde, jo. Can't beat a humble spud. Brambory, pečený, byly málo maštěný. Už to je počkat. Kolik to mám? 30. Jak to? Tady nejde. Ježíš, zase Warehouse. Nechci natahovat po jednom, když to můžu udělat po všem. Audience to building. Tak počkat. Jo. Máme naproti. Nemají nárum daleko. To nemá cenu. A farm? With no fields? Jo. Tak. Všechno? You farm elk can't even roll up silage. Hoši, vy jste ale hrozní. Dobře, tady vám to postavím taky. Já ztroskotám. A tolik není, takže tolik nemusí. Víte, co je na té hře nejlepší? Umím stavět cesty. 5 dřeva. Tam naše loď. 2,49. Ona mi vyhlásí válku. Já nemůžu dát diplomaci, jako. Mám tu loď. Metal plows change things, I'll grant you. But for better or for worse. Flagship ready for orders. Jo. Než dojedeš, ty. Jo, tady jsou ty trasy. Tak, novou. Dřevo vám tam pošlu. Nazdar. Čau. Game saved. Že dneska to půjde.
No jo, dobývám. Mohl bys dobývat taky, ale bylo by to větší sranda. Já potřebuju... Jo. Workforce shortage. A to potřebuji poslat sem. A odsaď. Hele, další loď. Jo, já budu mít snad loď? Nebo čí to je loď, nevím zatím. Není moje loď. Jo, ale ta jede o dost... Já bych to strašně rád hrál, ale bojím se, že bych to nepochopil jen tak rychle. Hele, můžeš mi vyhlásit válku, nejdřív buduješ, snažíš se, abys měl lidi. Jo, to, když to přiblížím, koukej, ona tady jede. Já to mám blbě, ona tady má pivovary. Že jo. Do prčic. Já jsem pozadu v tomhletom. Tady má Malvar House. Pilu. Jo, to má takhle vedle sebe. Aha. Kde je ta loď? Jo. Já mám loď. Oni mi vezou dřevo. Co pak? To je šmelouna. Fuj. Takže asi tak, no. Ty představ Settlery, ty jsi určitě hrál, mě to připomíná tohle taky. To jsou staré praktiky. Počkej. Asi tak, no. Já nemám žádný dřevo, což je pech, jo. Ryby tady mám. Ale dřevo nemám. Počkat. Bych rád, kdyby se vůbec dostal do doby. No já bych taky rád, kdybych se tam vůbec dostal, ale zatím se mi nedaří, jo. Prostě... Já si tu loď budu muset zrušit a koupit... Je to doma? Koupit vodní, abych se dostal do ty doby kamenný, no. Takže trading. Já jí budu měnný obchod. Tak, první trasa. Vůbec co tam dělá? Mary? Jaká Mary tam s ní je do prčic, tyjo. Teď se tady vytlačují moje lodě. Takže. Já bych mi mohl poslat 10 ryb. Workforce shortage. 10 ryb. Už tak minimálně v té době páry. Jo, páru mám, no. 6 ryb. A teďka bych potřeboval vytradovat vodní něco do prči. Ale nemůžu. No. Takže cargo. Já nemám na to loď do prčic. Tohle nejde, ok. Takže jinak. Age of Empires, tyjo, jo. Dřevěný domečky, Japonci a všecko. To nemám. Se do sebe mi poškrábalo, takže nemám, no. Tak. Potřebuji. Lidi. A spolu určitě, ono by to šlo. Game save. Game save, no už nemám zase materiál.
Fakt mám loď, ty vole. Tyla. Počkat. Create. Character traits. Počkat, to ne, to je to plete. Create. Výměnný obchod. Potřebuju železo od ní, tak. A aby mi to vozili sem. A sem. Kolik železa? Třeba 16? Ježíš, ale to nechci. Nejde změnit trasa? Já nemám železo doprčit. Tak znova. Tradovat. Odsaď bych to potřeboval, no. Starý lodě nemám. No prostě s tím nic neudělám, já se musím do té doby dostat, no. Jo, a tady mi to pořád chcípe. A už mám 60 000, Workforce shortage. víš, že jo, no. Your vessel shall be subject to an Nejsou There ain't lidi. enough of us. Okay. Tak. Takže, tohle má co? Give them work and education, and they'll fix. Zavmil. Aha, OK. Zkusíme opičit se trochu. No. Tak. No. Co už jdem zahrát? O, díky moc. Ale... my doma je asi rozbitý. Moment. Mám, že mi zase nebude kecat, že to. When I look into your people's faces, Bože. I see trouble. Make sure their misery doesn't become a No, problem. bramburky, je. No to neuslyšíš, no, hele. To je... nevím, proč to nejde. Ono jim to možná zlobí, počkej. Bramburky. Jako je to puštěný, ale když tohle dám pryč... Já ti to ukážu, vydrž. Já tam dám... teďka tam je pozastavený obraz a já půjdu na typing a ukážu ti to. Takže... no se to za chvíli načte. Ano. Jsi hluchej? Tak, GTA Alert video. Takže na Fallovi... já vím, že to mám. Jak, co ty, jak je... H2, takovej chilík sobotní. Hele, já ho nemám už. Fakt už ho nemám, rád bych. Takže, já to jdu zkoušet, nevím na kterým to je, jestli to mám hozený. Mělo by to snad být tady, pokud to nemají rozbitý. Takže teďka je nejdřív donate, jo. Odešleš to? To je za $1, to nemám všechno donastavený. Za euro. Teďka v 2 by tam měli skočit. Matělo. No, hele, tak dobrý, no. Takže my jsme chtěli jít na 5M, jo. Jirka mě zabil, já mám 5 minut prostě cooldown. Tak. Ale to asi nikdo neuvidí. Na $3 tam nemám nic zatím. Na 3 eura, protože říkám dolary. 50. To je prozatím jenom tohleto. Tak, YouTube subscribe. Matělo. No, hele, tak dobrý, no. Takže my jsme chtěli jít na 5M, jo. Ono Jirka se mě to zabil, střídá, já mám jo? 5 minut Já to cooldown. neovlivním teďka. Myslíme si tě akceptnu na Discordu, jako že jsi přítel, vole. Tak to nemusíš, že jo, jako dočasnýho mě tam
Halo, teďka nevím. Jo, je tam tohle. Tak tohle. To je to rozsekaný auto, když si představí lidi. A teďka nevím, jestli je to subscribe. Dobrý. Customate. No to jo, když jsem hrál, jak jsme hráli. Mixer follow. Hervy na ní. Nevím, jestli se mi to podaří najít. YouTube donaty. Možná, že je to v donatech, nevím. Kdyby 10. Ne. No, hele, tak dobrý, no. Takže my jsme chtěli jít na 5M, jo. Jirka mě zabil, já mám 5 minut prostě cooldown. Donate. Myslím, jestli tě akceptnu na Discordu, jako že jsi přítel, tak to nemusíš, že jo, jako dočasnýho mě tam můžeš. Příchuť. Ze solí. Cože solí? Příchuť. Ze solí. Cože solí? Solené. Příchuť. Ze solí. No, to asi jo, no. Takže to tam bylo, jo, ze solí, bramburky a tak. A to je tak asi z tohohle všechno. No a jdeme pařit normálně ještě. Tak. You need a warehouse, you do. Oni chtějí hospodu. I'm confident it's ready to go. Kapitane, co vlastně máte v plánu? No, mám to různorodý dneska. Včerejší stream nějak moc dobře nedopad. Na YouTube. A 5M taky ne, takže já jim musím postavit palírnu. Bych měl udělat někde poblíž. Tak, snad to bude stačit do prčic. Nekruť mi tu cestu takhle pitomně. Tak. Kdyby to mělo být vedle sebe, jako... A nechceš náhodou po mně warehouse, že jo, zase? What brings you here, master? No jo, tak to jsem nemusel stavět cestu. Rezidence, small warehouse, prej, to je malej. OK. To se naučil i otáčet budovy. Tam dáme dva květináče, blechaty. No prostě ty seš vtipný, nic nejelo a sekal se ti. Ej hlásek. Ej jo, a to je sestříhaný tamto. Nebo to myslíš normálně, jak jsme hráli 5M? Asi normálko, co? Takže, květináče nemám zatím zavřený, hospodu taky, hasiče taky, takže tady se nedá moc nic dělat, já to trochu zrychlím. Oni vám vyhlásí, no včera, no to včera mě naštvalo, jako. Můžeme to zkusit i v tomhletom, že jo? Just like old times. No, prokletí hejstu. Jo. Já kolik potřebuji na tu zahradu? 50 farmářů. Tady už nepostavím nic. Takhle uhraničím, ať tu mají cestu. Game save. Game save. Položil si cestu. Game save.
Warehouse. Please don't leave your plate on a tank ladder. Co máme novýho? Počkej, co to je? To je minuta. Jo, oni čekají na... A kde? A kde čekají? Je to stejně všechno zničený, protože já nemám dřevo tady. Wake me up when you're ready. A víš, že jo. Můžeš lovit, ale je mi to k ničemu, vážení. Je mi to k ničemu. Tady se to dá pauznout, tohle se nedá pauznout. Brambory nerostou. Počkej, co tady? Počkej, co tam máme v tom? I wouldn't worry. Most only look at the pictures. Já chci, abys nejezdila tam a zpátky, ty kozo. Je dřevo. Aha. To jsem udělal dobře. Nepřerušil jsem to, že... Tohle nefunguje, ryby jsou mrtvý. Nemáme rybáře. Tak. 0 dřeva, no tak mají sem vozit dřevo a nevozit sem dřevo. Nedoplavěj ho sem. We shall be delighted. Vaše královna ti přikazuje, aby si sundal klobouk. Jo, do jedno. It would be prudent to accept. Rozkotáme. We appreciate your efforts. Tak. We shall be delighted. Nebudu s nikým nic sdílet. This suits us very well. Very. Workforce shortage. Jo, vlastně já jsem chtěl postavit ten len. Musí být někde tady. To dám sem. A tohle dáme kousek od toho. The land can only be farmed if there are enough fields. We must plant them. Tak. Tady má jenom 3. Stačí to. Ovečky, vole. Ale ze zrandu. To zase nemáš, nemáš 6 vlny, okej. To postavil blbě. A je. Ves tam tu cestu pitomou. Ježiš, já farmářem, jaho. Názdar, Boriku, vítej. Vážení, dneska ještě bude něco? Our settlement is rather small. You will have to attract more farmers if you want to Přeju make krásnou progress. sobotu. Dělej, vydělávej, vidláci chybějí. Kolik? 5? Já musím další budovy postavit, takže. Vidláci. Tady pochcípnu. Spada bych byla potřeba. Máme workplace. Nechci. Warehouse taky nechci. Farmáře. Tak jeden. Skoro nic, jenom jsem našel ostrov, tam jsem se zabydlel, ale nedaří se mi ho zatím rozjet, protože jinak ta ženská by mi ho tady vzala, já nevím, jak se jmenuje, počkat, jak se jmenuje ta Pipina. A competitor raised a Narvhalova, ne, Beryl O'Mary. Takže asi tak. Takže. Jinak dneska ještě bude, já nevím, co by, pokud tam je MJ. Já schválně, jestli je na Discordu, vážení. Teďka se to tam hejbat nebude, já jsem na obrazovce, jo? No, na monitoru, fuj. Prohlížeči. Tak. Pane Martine, jste online? Jinak nezapomeň se podívat i na nějaký záznamy, moc mi tím pomůžeš, děkuji dopředu. Kdo však to je... No to jo, no.
To já měl i v GTAčku, hej. To jsem včera, když jsem hrál, tak jako, já odpovídám i na Twitchi Buriku. Na Twitchi, pokud by byl někdo i na Mixeru a na YouTube vlastně a pak... Tak, pojď ke mně, jestli chceš pokecat, tady se nenudím sám. Sejdem se Fortnite Love. Veřejnej. Nebo víš co, místnost Dauntless. Jo? Jsem tam. Tak. Co děláš? Tacero. Řekni si, jak je to pro každou srandu a co se dáme. A já bych ještě... Zkusíme to 5M, no jestli to bude padat, bohužel, tak bychom mohli dát... Já nevím, navrhneme něco dopředu potom, za běhu. Budeš hrát se mnou Minecraft, jo, a je to. Ne. Tak. The people here need somewhere to drown their sorrows. A pub will fill this town with laughter. No. A to jsem si nechal speciální místo, ale tamhle mi to nestačí, tady by to mělo být good. See how the whole world bows before us. Hasiči. Tak, hasiči, aby to tady nechytlo, dáme jedny sem. Jako Minecraft mám nainstalované, ale někdy jsem to nezapnul. To bys musel mít ten... Když už máš plnou verzi a máš ji ve Windows Store. Počkat, to by bylo moc. Teď to ještě nemám krytý. A i když tady by to nemuselo chytit, jak to vypadá. Tady jo. Hasiči. Tak dáme takhle a ještě tam šoupnu jednu hospodu, ať se ožerou hoši. Joj. Že budou produktivnější. Tam jsme ji dali. Jedna je tamhle. A jedna je tady, tak jednu dáme sem někde. Nevím, jestli je to Windows Store. Jako oni to mají Windows Edition nebo tak nějak, takže... Asi tak. Chceš upgradey? Můžeme upgradeovat? Vypadá to, že když mi to tady ukazovalo, tak můžeme upgradeovat možná. Removing, co? Upgradeujte workers. To je workers, teďka nevím. To bude obchod, že? Ne, to je chlastačka, workers. Potřebuješ vědět, na co aby ses připravil. Já prostě takhle. Pokud bych řekl, že bude Minecraft, že budeme hrát Minecraft a ty se budeš učit, jak se kope hlína, tak by mě to mělo ukázat do prčic. Já snad ani workers nemám. A silníci. Workers do prdele. Tady dělá moje loď. Workforce shortage. Ivane, říkejte mi, že je to loď. Warehouse. Attention for the Admiral. Sharks, ne, to nebude ono. Dajte mi. Tyhle chlastu tady mám najednou. Protože Javu nemám, já mám Windows Storeový desítky, to můžeš dohrát i na mobilu a tak. Tak, já tam dám ten park. Jednu fontánu, Zuzanu, prej. S prachama jdu rapidně dolů, pokud koukáte, tak se to točí a nevydělávám zatím nic, což je zvláštní, že? Workers. Game save. Já bych potřeboval vědět, co máš, aspoň v knihovně. Hele, jestli máš Haunta,
Teďka se mi tady něco rozsypalo. Píšťalo, to zaplatím. Debit. Jo, já nevím, jestli to mám dát, nechci. Píše se to Hunt, ale Shadow of Hunt nebo nějak tak to je. Mi to ukazuje, že můžu. Pivnice nejde. No. Tyči, co jste dělali? Leželi jste na tyči. We're taking every care. OK, brambory jedou jak vstekli. A farmáři mě chybí. Já nemůžu jim přidat, aby makali ještě víc. Tak pojď. Já mám různé hry, nebo bordáče 2, pokud bys měl, tak bych tam hodil. Jen ten Twitch neumím nastavit. Ale co pak se tady děje? Počkat, vážení. Buriku, co pak si psal ještě? Jo, že by se zdívalo na Twitchi? Ale to není nic těžkýho, se dá propojit dneska i s Facebookem. Jo, no, prostě tak to je. Jo, na YouTube se streamy roztrhávají, bývá to i na Twitchi, včera se to rozseklo, ještě abych se zmínil. Takže asi tak. To chci opravit, zlepšit a všecko. Tak jak to tady vypadá s rybama? O, tady je ryb. Tak pojď. Pojď do mě. Tak. Ryb máme dost, ale já chci tradovat s tou babou, já potřebuji to železo doprčit. Hele, tady to nefunguje už. Takže já to vyruším. Tohle taky vyruším. A tahle ta dosavadní loď asi odjede. Jo. Tak, ryby. Dáme ryby, nechci brambory, brambory nejsou. 5 ryb? Ne, chlas, ten funguje vždycky, že jo. Pošlem 6. Akcept. A teď bych potřeboval napojit to na tu trásu. Bum, bum, rum. Nemám dostupnou loď. Je právě, že já nemám ještě, abych mohl vyrobit další. Co pak to je? Mimo svět. Vando. Teď s tou babou jsou problémy, ty vole. Tak tohle znova vyhodím. Zruším to. Tohle vyhodím. Trade road. Výměna. Jo, to mě bude jezdit mezi ostrovama, ale to já nechci. Já chci tradovat do prči. Tak, ženská. Je se mnou v konfliktu, ty vole. Nebudeš. Hele, ta modrá loď. Tak. Víno. Takže pojď, prosím tě, ty vole. Já nevím, já tradovat nebudu, uvidím, jak se mi zadaří ještě chvíli, ještě to jednou trošku zrychlím, tak. Chvílema vydělávám nějaký drobný, kolik mě chybí lidi. Tady mám, co mi chybí. Nejsou brambory. Wow. No. No tady to teda můžu zbourat, to je tam k ničemu. Ne, zbourat. Papa, stačí jedna.
Tady to jede na 100%. Jívo, ty speedujou. Kolik mám vůbec dřeva doprčit? Celkově. 75, no vidíte, tak já si tam můžu poslat... No ten trade nefunguje. Vytvořit. Poslat si dřevo. Nazdar. Jo, nejspíš asi jo. Tem. Nebo jsem to měl udělat v obráceně. I'm not sure you'll be one to get your mitts dirty. Teďka by to chtělo, abych to tradenul. Tak. 8 ryb, tohle. Hadry. Ženský mají rádi hadry. Jo, máš za co mety. Že ona tady nemá žádnou loď, nebo? Jestli tradujou mezi obchodem. Okay. A potřebuju železo, tak. To asi stejný. Jo. Ale do prčice já na ní nemůžu. Hej, teďka ta loď, tady bude někde ostrov, jo? Mondo. Počkat. Tak, pro mě plus. A pro ně minus. No, nevím. Zatím nevím jak na ní, ale to je jedno. To jsem moc zdržoval. Dejte mi důl. Potřebuju. Extra jsem v depozitu, no. Kde jsou potvoráci? Doba kamena, to jsou cihly, ne? Hele, protože si končíš to. No, víš co, já si to tady savenu a já to jdu přepindis. Nastavit, tak. Apple to screen. Ještě zítra máte šanci si zahrát. To je to Ubisoft Plus. Dáš mi někdy moderátora, někdy ano. No, pojď ke mně samozřejmě v Dauntless místnosti. Tak kdo tam není zvaný, já tam neleze vážení, jinak ho koupnu. Tak. A teďka bych to chvíli viděl, že vy to nevidíte. Zkusíme 5M. Doufám, že jsem... Jo. To nejde vypnout. Jo, už se stalo. A jestli to nebude zlobit, ať to trochu oživíme. Samozřejmě u mě je možné všechno, i nemožné. Tak. Vzduš. Burik. Vítej. Včera jsi byl v noci na streamu, že jo? A já jsem si nevšiml, že omylem to kluk zase pustil, nebo co? Tak odpovím ti zpětně. GTAčko nemůžeš křížit a hrát s kámošem, co má PlayStation, není tam cross-platforma. Tak. Jo, já teďka zase musím zapnout monitor, vážení. Tady to mám, tak. A snad se dneska zadaří. Minecraft bude také, takže nebojte se. Ještě se dostaneme i na to vaření. Dáš mi odkaz na Discord. Mety, nedám ti odkaz na Discord. Když si vyjedeš, tak odkaz na Discord. Pokud chceš s náma hrát, tak se zobrazuje jak na YouTube, na Mixeru, na Twitteru. Upozorňuji všechny, je to Minecraft, který hrajete na Androidech, na Xboxu, není to žádná Java, jo, takže zapomeňte s nějakou Javou. Nejsem kamarád. Tak. History a já jdu to RP, PV. Teda čte. Takže, asi tak.
Pokud dáte follow nebo donate, což se nestane, musím to takhle přepínat, jak vidíte, ten můj pracovní binec, ale na to už jste si někteří z vás zvykli a já se musím podívat, jestli tam je... Jo, není tady. OK. Jirka je online, já mu napíšu. A nebo radši ne, ono by to mohlo skolabovat. Tak. Já to zapnu, uvidíme, co se bude dít nebo nebude dít. My jsme včera chtěli překrát z banku, ano. A ono to nejede zase, jo, opětovně. Tak. Takže to refreshnem. Tady to aspoň nevypíná, jo. Dobrý večer, na dobrou noc, Macko z plíšu zpěva vám. Volajú ma, Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám. To je heslo Macka uška. Tak jo, Buríku, vítej. Není žádný problém, snad to nebude dělat problém. Tak. Jo, ono do chvíli bude tady pozlobí a... Kolik máme? 19:47. Dneska to nepočítej. Nazdar, nazdar. Nepočítejte s tím. Tak hele, zkoušel jsem se teďka disconnectnout na server. Ještě ne, hele, ještě ne. Ještě ne, ale já jo. Tak. Jaký je plán? A zaprvé, jak se máme, pane Mejse? No, nevím ani. Nemůžu to... Hele, nejde ten server. To je dobře, to je dobře. Čekaj. Missing Steam. Jo, aha, už vím, proč mi nejde, jo. Takže já se vám omlouvám za faily. Ty jsi nebyl na Steamu, že jo? Jo. To mě nenapadlo. Takže nemáš Far Cry nebo Hunta? Ale Hunta můžu připravit na zítra. Jo, já že ho mám a hrál se... Jako ono je to docela dobrý. Ono je to takový správně napínavá hra. No, taková. když tě sundají, nedostaneš nic, ale nevadí. Tak, co jsem to chtěl říct? Bordáče 2. Mám samozřejmě, že jo, ale to bych musel nainstalovat. Jo. Tak ho stáhneš a můžeš mi pomoct ve streamu. Ve větší švanda. Gmail. Počkej, jsem si lognout. Počkej, a co máš s tím Fivemkem? To by zase nejde? No ono nešlo kvůli tomu, že já jsem neměl zaplay Steam, že jo. No. Děti řvou, mají hlad. Dneska slyším, že tam máš i dcerku, i syna, jo, že jo? Řvou zvenčí. Dneska máš teda kolotoče tam. No, kolo mlýnský. Jo, já musím dodělat ještě ty donaty, followy a tak. A zatím mě pořád nenapadá, jaké bych měl udělat overlay, nebo to nechat takhle, ať je to čistý jenom s chatem. Co myslíš? Overlay bych nějaký dal pěkný. No. A ty jsi přemýšlel, že bys prostě tam zapl webku, nebo ne? Ne. Někdy? Ne. Zatím ne. Jako nevím, no. Dneska už je to takový standard, vole. Standard, ty vole, tak mám si vzít a Griliusovou masku? Nebo... Takže asi tak. Já se nemůžu normálně lognout na Steam, co se děje? No, to nechtěl naskočit vůbec, no. Vole... Čekaj, ty už seš jakoby na Steamu? Jo, a je aktualizace Hunta, takže... Tak, kolikátky máš Windows? Windows 10 homey. Seznam přátel zlobí. A už se to načetlo. Tak, já to zapnu znova. Díky moc, že jste dali follow, nebo i že sdílnete prostě můj channel YouTube. Později Jirko na chvíli jakože vypnu Fivem, než bude Minecraft, protože, a to se týká i vás, já to chci spojit dohromady, pokud se to
Footable už rozpojí, rozsekne, tak to berete jako pokračování druhou polovinu streamu, zvykněte si na to i na Twitchi a tak. Takže ty máš jak v plánu, ale zapnout Minecraft, jo? No, mám. To máš toho z toho Windows Store, jestli to máš, tak jo, tak by to, ale... Tak jako, to je jedno, ne? Já mám normálně originální Minecraft, ale tak to musí jet i bez Windows Store, ne? A pokud ho máš na mobil, tak jo. Jak na mobil? Normálně mám koupenou licenci Minecraftu. No to já tě chápu a já ti vysvětluju. Když budeš mít Javu, nepřipojíš se na mě, protože to je přes Javu. Aha. Jo? Počkej, a proč jsi to dělal takhle? Já dřív neměl tak výkonný počítač, abych si mohl koupit Javovou verzi. Jo, já jsem tam pustil 1.4 něco, to byl max. A děti, ať si zahrajem a mě nebavilo věčně, jako hele. Teďka vyšel update. Za 3 dny vyšel znova update. No, takže vytvořil si svět. Pak jsem si zase vytvořil svět a tak dále. Takže odinstalovat, nainstalovat. Víš, jako tu Javovou Android verzi a tak. U ty Javy tam pak vyšlo to, co mě zajímalo, už jsem to nemohl hrát. No. Tyhle, co je? Já jsem to zapl jednou a vůbec jako, asi já nevím, na 10 minut. Jo. Takže, ale ono to je jako fajn, takový chill prostě, vypneš. Jo. Koukáš, ty jako peš kostky, vůbec ti to nepřijde. No, asi tak. Věc se s tím. Jo, hele, to 5M se ti nenačítá taky, nebo se mi to jenom zdá? Já nemůžu se vůbec přihlásit, nevím proč na Steam. Vypni ho na tvrdo, dej správce úloh, víš, jak se to dělá, že jo? Tak samozřejmě, ale to by neměl být problém, ne? No, občas se to stane, že to zabugne, protože teďka byl nový update. Znáš Ultimate Sandbox? Nevím teďka. To je něco taky jako Minecraft? Co Buriku? Jestli to není Minecraft, tak mi o tom neříkej. Protože já mám rád ty, jak se tomu říká. Creeper. Jo, ty strašně kniply, ty strašně zbožňuju. Kniply, jo. Já chtěl říct. OK. Normální člověk, když je na Pornhubu, tak si vygooglí třeba Teens, vole. A náš mejstr si vygooglí, vole, Enderman. Ne, já si googlím zelenou gráskosku. Hoňká si tam, vole. U Endermana, vole. Hele, mám motorku na tom serveru. Co Jirka, vole? Jirka vlastně ti nějak tento... Ne, on je nerušit. Asi zase sedí na TS-ku, víš? Jo, to je možný. No. Dneska to načítá rychlejc. Akorát to zase problikávat. Já už to nechávám puštěný, no co jako... Tady nebudem potichu, že jo? Jakoby no, ano, ale je to na mobil, Ultimate Sandbox a je to normální grafika, můžeš to někdy zkusit. Jasně, klidně to zastreamuju, pokud ještě budu moc streamovat. Jak to myslíš? No tak ta moje životní situace, musím ji vyřešit. A jo. On se nejdřív v chate musí vyrovnat se svojí orientací, on teďka je váha, ke komu se dát. Jo. Jestli ke hnutí lesbiček, anebo ke hnutí páteře. anebo ke hnutí Endermanů. Endermani jsou moc... Ale počkej, já použiju... Dobrý, já to vyřeším, já použiju jiný Steam. Jo. Jo, už to mám. Dobrý, hele, tak ty jsi někde. No. Ty vole, teďka normálně. Ne. Teďka jsem zapl Steam a víš, co na mě vybavilo normálně? Age of Empires 2, kámo. Víš, jak bychom u toho prostě začilovali. No to já vím, že bych začiloval, ale já ho nemám. Mně se poškodilo CDO a od té doby ho prostě nemám, že? To musíš, ale já ti dám radu, prostě to olízní, to CDčko a strč ho do CD. Tyhle, to už olízla kočka, já nevím, víš co. To je jako, víš co to je? To je úplně jako... dokonalý a oni udělali HD edici toho, ne, že toho retexturu. Něco tam přidali, ale není toho moc.
Spíš to jakoby vylepšili. Hele, já bych tě tak zničil, kámo, normálně, já bych hrál za Peršany a poslal ti tam tunu slonů. Vytahuji zbraň z batohu. Cože? Zbraň z batohu? Jo, jsem u bankomatu, já jsem si chtěl včera koupit barák, ty vole. Jo, počkej, ty jsi tam ještě hrál nakonec. Ty vole, a na jakým jsi v tom serveru teda? No, na tom, co jsme byli včera. Urychlit ten proces připojit. A tom první PvP, nebo RP to je. Hele, ale fakt já nemám... Nelaguje. Já nemám server. No jasně, nemám server. Já nemám server. To je pravda, já nemám ruce, ty vole. Ono to bylo... Teď jsem ti to včera říkal, vidíš, a i syn to poznal. Ale já jsem je měl... Že nemá ruce, vole, tvůj táta. Lomeno, zkusím register. Počkej, a jak si jako hoňkáš, vole. Ty kokot. Bože. Máš tam 18%. Nemám dneska. Aha, dobře, tak hoňkáš jako jsem myslel... Že kuňkám. Kuňkáš, přesně tak. Tak já budu pracovat, teďka projeli Benga, hej. Tak hele, počkej na mě ty Bengo, vole. Už se jdu připojit. Dobře, já jsem bezrukej, pánové. Jsem u Franty. No UFK. Kousek. A ten barák já budu, jak je P, jako parkoviště, nebo průserář, víš co, páni policisté, děkuji. P jako Mason. No, tak budu, tam je barák na koupi. Od FK pojedeš rovně nahoru. Já si musím hlavně vzpomenout, na kde jsme to hráli, že jo? A kde teďka? My jsme hráli na tom... Čím? Počkej, na čem jsme to? My jsme hráli na tom Feel Alright, ne? Počkej, vlastně já jsem tam PvP World. A jo, máš pravdu. Jo, hele. Bude to sranda, ty kokot, ale hlavně ať ti to zase nelaguje. Já si myslím, protože tam bylo mrda hráčů, takže jsme měli nějaký problémy kvůli tomu. A myslím, byl nějakých 40 nebo kolik. Už mě asi nahlas... Mě to nezajímá, nebo zavozavna. Nahlašuju. Advokát nebo přivolal, aby šel tady obejovat pána. Co, pane Mejstříku? Počkej. Prosím, ztratil jsem ruce. Já ti pomůžu, jak se to udělá, já vím jak. Musíš jít do obchodu s oblečením, vole, a tam si dáš hands a spravíš si to. Patky. Help. Počkej, a kde jsou hadry nejbližší? Vedle policejní stanice, hele, tam máš takový tričko, jakoby nakreslený. Jo. Ty vole, ta hudba je nahlas jako kokot. Je strašná. To je jedno, hele, když to nebudeš přehánět. To je teda Tupac, nebo co? No, částečně tam Tupac nebo někdo takovej, nebo tak nějak. Dneska tady jezdí i auta. Jak to bylo? Shift háčko, že jo? Jo, fakt máš pravdu, a to je fakt z toho, vole, ze San Andreas, že jo? Ta znělka tam. No. Policejní stanice byla... Ona se tady zase neukazuje mapa do prčic, včera tady byla nějak. Ale musíš, sleduj, vole, Čich Koblich. Čich Koblich, vole, počkej. Běž po Čichu, vole. Tak já jdu po smradu bez rukou, jako. Hej, vole, aspoň tě nesmí zabásnout, když nemáš ruce, ti nedají želízka, vole. Tam mám to svoje auto asi, počkat. Třeba mě neuviděj. Frej, list own cars, nic prostě, jako. You dick. You dick. Ach jo. No včera se to rozseklo, že jo. Dneska už tady jsou AIčka. Jo, nice. Víc aut pro nás, vole. Ve co na mě troubíš? Tak ale už by mě to mohlo teda naloudovat. No. Ale netrvalo to jako moc extra dlouho. Tak. A jo, vlastně, kokot. Já si budu zase muset vytvořit novou postavu, protože jsem na jiným Steamu, no to je jedno. Bože. Ty seš ocásek, viď? No jo. Jo, tak všechno funguje, jak by mělo. Já jsem se radši podíval, vážení, protože nikdo neumí napsat zpětnou vazbu.
OK. Já se bez té mapy tady neorientuju. Já vím, že to tady... Hej, prosím, můžeš pro mě přijet na letiště? Jsem zase tady, fakt, jo, počkej. Jo. Já musím zjistit, kde je ten obchod, já potřebuji ruce. A už jsem tady. Mail. Tak, sex, to jasně, sex teď nechci, vole. Ale to je pohlaví, to nevíte? Já vím, já si zde dělám srandu. No ale oni to nevědí. Emi, ty vole, debile! Co děláš? Já se snažím opravit si ruce, akorát nevím, jaký je příkaz, díky. Teď to potvrď. No teďka to nemůžu potvrdit do prčic, no. Brýle. Můžu si tady vybrat brýle. Ruce, vole, musíš dát. Stovku, no, tak si koupíme brýle. A tady jsou bundy. Jo. OK. To není ono. Kde jsou? To snad není pravda. To je to Arms, nebo co to bylo? Nebo Torso? Jo. Ne, Hands. Hands? Ty máš Arms, ty nemáš Hands, vole. Hands tady není psaný. Je tam. Hlava, oči, helmet, brýle. Pedivý. Torzo. To má nějaký rozbitý, vole. Okay, shirt. Dobrý. Pojď mě nabrat na letiště radši, ty zbytečný. Ocásku já tě tam naberu, neboj. Dobrý, tak já tam dojedu radši za tebou, vole. Arms? Ty jsi teda díky. kde? Já jsem v tom shopu u policie. To fakt nic nedělá. I na kolikáci jsi měl Arms? Arms? Tak to ti teď neřeknu, že jo, vole. Ty to nemůžeš pamatovat. Jo, není tady nějak... Jedu za tebou, jsi teda u té policejní stanice, jo? Vůbec to nic nedělá. Nevím, co to je, jako... Točit s tím nemůžu. No. Boty, nohy, kamaše, paint, teplákovec. Fuj. Hlavně si vyřeš ty ruce, kámo. A teď já se snažím. -1, +2. Je to tam určitě, hele, je tam hands někde na 100%. To není tady hands. To jak si červenou. Dobrý, tohle je lepší. Tak. To brýle. Šortky, paint, to nechci, arms. Pak to má nějaký rozbitý, nebo já nevím. No, decals nejde. Prej, dobrý den, jsem pan Krokodýl. A jsem nový právník. Pan Krokodýl, vole. Ne. Četl jsi to, vole? Ne, nečetl, já se tady snažím vyřešit ty ruce. Že dobrý den, já jsem pan Krokodýl a jsem ve městě nový právník, vole. No. Co ti jebe? Jinak já jsem si dal zase Charles Omáčka, vole. Ale už tam u tebe budu. Krokodýl, já jsem tu nový právník ze společnosti právníků. Poskytuji vám vaše osobní číslo. OK. Hele, musím ale rozjet nějakou prostě RP akci jinak, já vole. vím, že jo. To je tohle. Hele, už budu tebe, jsi pořád tam? Jo, jsem pořád v tom obchodě. Mně se moc nechce v tom kradném autě jezdit jako za tebou kolem policejní stanice, vole. A bože, on nemá auto zás. Aha, takže mi spadlo 5M, tak to jsem velice rád. Jo, no já to nevyřeším, já nemám prostě ruce. Hele, co to tady je? Máte tady kalhoty, já to má nějak pitomně rozdělený. Ne, hele, tak zkus ty Arms, že jo, prostě si s tím pohrát. Jo, ono to asi bude Arms, ty vole, jsem ti kecal. No.
Já si koupím čepici. Asi budu muset na letiště potom. Pojď. Počkej, proč na letiště? Protože když to nejde. Hele, arms mám na 0. Arms jsou ruce, OK. Díky. Ale prostě oni se nezobrazí. Nic to nedělá. Já. To právě musíš je proklikat několik těch čísel, že jo? Aha. Až najdeš jako to, co ti vyhovuje, prostě, že to uvidíš. Jo. OK, mám 20. Už mám ruce, teda dlaně. Nic se neděje. 60, 70, ty vole. Stovka nebo co? A už mám ruce. Nebo 99 jsou ruce, ok. Je. A mám teploučky, rukavičky, budu ti moc sáhnout na vlásek, kámo. Jo, díky moc, Buríku. Ty mám kolo. Ty už tam jsi, nebo nejsi, nebo zase... No já jsem se teď musel rekonektnout. No to vím. Je tady nějaký pindulin, vole. Ale budu v podstatě někde u tebe, já jsem stihl dojet policejní stanici a tam mi to spadlo. Aha. Tak teďka v loupačky, ty. Prejovna No však to dneska jdem udělat v loupačku. Já bych chtěl miníři barák. Ty jsi strašně, vole, tento materialista. No, to nejsem, ale chtěl bych kde bydlet. Teď se tady ví? Počkej, a bank... Vytahuje zbraň z batohu, co? No, to se připojuješ. No to je jedno. Ale jsem tady, kámo. Okay. Mám si kolo. Ne. Jo, je to super. Takže kde seš, ale? Jsem předtím bingo, na kousek od policejní stanice, je to... Dobrý, sraz na policejní stanici, kámo. Dobře, já si počím tady motorový bicykl. Ale už tady je i mapa, to je divný. Protože jdeš na kolena. Oh. A shiftem se zobrazuje. Jo, ale to je líný, bože. Jsi tady zaparkoval auto? Já hraju GTA Online na PS3. Tak ale jsem u policajtů. OK, já jsem tady taky. Jo, už tě vidím, jo. Pojď na sedni, ale. Dobrý, nice. Hele, jdem policajtům se na něco zeptat. Tak jo. Pojď, vole, trošku je proskoušíme. Vážení, teďka možná bude dublovat, jo. Ne, já jsem u toho nejskoro. Okay. Zapni si hlavně 6 metrů, Mám jo. 6 metrů. Máš na tom. A co se jich bude ptát? To je zamčený, ne? Já jsem se propadl, píča. Teda, pardon. Já padám, vole. Já tě tady vidím. Co to je? Dostal jsi infarkt. Jo. Já už jsem Co to bylo, vole? Emoji. Už jsem tady. Proč jsem se padl, vole, když jsem vešel dovnitř? Nevím. A zase, vole. Tak na to se... Zkus to znova, mně se to líbí a diváku určitě z tohle udělám emote, vole. Hej, viděl jsi to, ale co vidíš, jako že se propadnu dolů? dolů? Že otevřeš dveře, zakopneš a policajti. Jo, hele, počkej, to je kadet. On taky, vole. Potřebujete. Ale tady s kamarádem jsme se chtěli na něco zeptat, jenže on se nemůže dostat, on tady pořád padá na podlahu. Vidíte to? Asi má infarkt nebo něco. No tak to. Řekněte mu, až vypne celou hru a zapne celý město, až vypne, ne? Jo. Dobrá, já mu to vzkážu. Díky. Vy chcete být pérečko, že jo? Co teď úplně jsem se portnul zase někam jinam. Pane, bohužel už je plno. A policii už je plno. Aha, tak to nevadí, no. Dobrá. Tak děkuji moc krát za informaci, já mu to vzkážu. Hezký den. Máš prej vypnout a restartovat to, když padáš. Na to kašlu, vole, to jsem teďka udělal, že jo? OK, prej, vy chcete být policajt. To by bylo dobrý. To fakt? Počkej, jdem na to, vole. Už mají plno. Jo, to nemá cenu. Ty s nima mluvíš, jo. Tak počkej, musíme, vole, najít nějaký vozidlo. A musíme někam jet a někoho strašně začít otravovat. To já mám vozidlo, kámo.
Však ty skoupil. Pomoc, on mě zrazil z mého kola. Už to dubluješ, vole. Ještě jo. Potřebujeme koupit auto, vole, kámo. Já mám auto? Nebo aspoň já mám ukrást. motorku, jestli tam ještě stojí. Tak ale... Tak pojď za mnou. Co tady? Tady je nějaký auto, hele. Tady vezmu si toto. Ne, neber to při tu policejní stanici. Jo, počkej. Já bych to měl mít... Počkej. Já bych ho měl mít tady. Když pojedeme z tyhle křižovatky nahoru a zahnem doleva a pak jednou doprava. 3 bloky, 4 bloky daleko. Kde tam to je? Tady máš sanitku, vem si sanitku. Pojď. Ty krása, teďka mě málem sejmuli. To nejede rychlejc. Nech to, nejede. Zvětšíš mapu. Vole, můžeme... A je, policajt. Nás hodí na parkovišťátko. Však je hned tady to parkoviště, vole. Jo, a pojď, vole, nastup, co zkoumáš to kolo, blbče. Když já nevěděl, sorry, já tam dojdu. Já už tam mám kousek. Já myslel, že mě jdou sejmout, hej. Počkej, ty jsi mě skrčil. A já ho nemám na parkovišti. Hele, musíme ještě vejš? Pojď vole, musíme ještě vejš. Tam mám motorku zaparkovanou. Ale vole, ty... Hele, proč ne to, vole, proč jsi nesvezl, vole, polníkáře? Jsi se lék. Jo, na červenou. Hele, když půjdeš do toho zeleného budíku, tak se koukni, jestli náhodou nemáš káru, hele. V tom zeleném bodu. To se mi tam neukazuje. No, oven. Oven nic. Auto nemám, motorku jsem koupil. Ono to vypadá, že tady mám nějak... O sakra, hele, střelba, vole. Uvraždy nechci vejít. Hej. Tak jo. Já tam dojedu. Koukám, co tady dělá kamarády. Dřív to šlo, že jste mohli klikat. Co je, vole, kam z vody, ale tady je zrovna akce, Já vole. vím, že tam je akce, já jedu pro mašinu. Počkej, jako koupit? Já mám mašinu, normálně motorku mám. A tak, vole, tak pro mě přijetí mě tady necháš, no, vole. Neboj se, já dojedu na parkoviště. Dobře. Jo, to je líný kolo. Počkej, a jako kam pro to jedeš, nebo? No tam, co jsem chtěl koupit barák, než spadnul server. Cože? No. Ale, no to je jedno. No. Jo, je líný, no. Dřív to bývalo jiný. Ty vole, mě ukradli tu motorku. Ne? Ne, to je jedno, já vím, kde ju máš, vole, ale ty jsi ho špatně. Tak můžeš vědět. Já to vím, já to znám, že jo, tady to 5Mko. Co to je? Pojď, vole, jeď zpátky, co zase děláš? No, tak já si počím auto. já pěšky nejdu, jako. Da. Jdem to rozbít. Ty kokot.
Tady týpek medic vytáhl normálně hasiče z hasičského auta, pole a ujíždí s ním. To je dobrý. Jedu za tebou. Kde seš? Jedu za tebou. Já tě nevidím. Za chvíli tam budu, neboj. Však tady nejseš, vole? Ale jsem? Doufám, že jedu dobře. Parkoviště. Ježišmarja za... Ty jsi ukradl to bílý? Nebo to nejsi? Já jsem zahnul blbě. No. Zdur Beďo, vítej na YouTube. Víš, čím se připoutáš? Tak už budu na parkovišti. Tak já jsem tady, že už. Kde? Kde seš? Pojď, tady si vezmeme tady to červený fáro, já už mám auto. Ale kde tady? No však na té garáži, kde jsi mě nechal, vole. Já tě tam nenechal. Počkej, co mi to tady ukazuje? Jo, hele, to je pěkná kára, kámo. To prčic. Ty seš na tom F-ku, nebo teďka kde jsme to byli do tělu? Parkoviště, to bude tohle, ne?